jak vypadaly moje první výrobky z pryskyřice. Část druhá. Takhle máme tady jako první výtvor, který je slepený. Ale takhle, tady pokus o svícen. Můžete vidět, že ty kytky mi prostě spadly, protože jsem ještě neznala správnou techniku. Jako jinak by to bylo pěkný, ale bohužel jako je to hnusný. Takhle. Můžu ještě takhle jakoby zblízka, jo, že prostě jakoby hodně hezký. Jako další věc, ale to je klasicky ty vole. To je prostě slepený. Aha, moc hezký. Tady máme takhle zalitý kočky. To jsem jakoby malovala, ale je to prostě jako... Vlastně ani nevím, co to mělo být. Ale já vám to ukážu zblízka. Prostě můžete vidět, to je úplně nějaký celý jako... Já nevím, jestli to nebylo uschlý a nějak se to fakt přilepilo na papír. Prostě celý vrásčitý. A jako vyloženě ani jakoby nevím prostě, co to mělo být. Já nevím, co jsem s tím myslela jako plánovat, nevím. No a z dnešního videjka to je všechno a kdyby vás to bavilo, tak napište a udělám část 3, protože je na co se těšit.